vás zdravím, tady Ivan, ahoj. Určitě si mě pamatujete jako iVanius, streamer DayZ. Co jsem vám chtěl říct, pár novinek. Jedna z nich je, že už nebudu tolik streamovat na Twitchi. Pravda, předtím jsem taky nestreamoval, že jo, měl jsem nějakou pauzu, ale vzhledem k tomu, že už je ten nový rok 2017, tak jsem si prostě řekl, že z Twitche přesunu svoji tvorbu směrem k YouTube. Pravda, na YouTube jsem taky moc toho nenahrál, většinou jsem si nehrál s videama, nevymazloval je, že jo, nestříhal, kašlal jsem na takový ty základní věci. Měl jsem to spíš jenom jako takový boční zdroj informací, relevantní, maximálně tak k tomu streamu, který jsem dělal, který mě zabíral největší čas. To byly 12hodinový streamy a já jsem se prostě s tím ani nesral, jo, prostě vzal jsem video, to jsem rovnou mrskl přes nějaký program, jak jsem ho upravil maximálně kompresi, jo, že jsem ho stáhl a rovnou jsem to nauploadoval na YouTube pomocí jednoho tlačítka. Nazdar, jo. Taky to tak vypadalo, že jo, 20 zhlédnutí a nazdar. Co to je? Ne, nejde o tohle, jo, prostě já jsem se rozhodl, že stream, ne, že nechci úplně na něj zanevřít, jo, stále budu hrát ještě hry a různý další věci, ale prostě už to není vončo pro mě už. Ne, že by mě to nebavilo, ale nevím, no, prostě je čas posunout se dál, jsou to 2 roky, co jsem to dělal a jako dalo mi to hodně, jo. Já jsem za vás strašně vděčný, za svý fanoušky, za všechny. Ale chci se posunout, chci tu tvorbu trošičku situovat, že je mi 27, za chvíli 28 let, je s tím třeba něco udělat. Takže jakmile půjdu na YouTube, bude se dít ještě jedna změna, chci se z tohohle skurvenýho kraje odstěhovat. Sorry, že to říkám, jo, já vím, že tady někteří bydlíte, že se vám tady líbí, že jako takhle, mě tady pšenka nekvetla, mně se tady nelíbí, já tady nemám příbuzné ani známé a je to pro mě taková velká neznámá, když jsem tady v podstatě úplně sám, jo, na všechno. Já a tatík, jsme tady 2. To je prostě šílený, to si nikdo nedokáže ani představit, jak je to děsný. Takže prostě tady řeknu čau a vracím se zpátky na Jižní Moravu. Další věc je, že na té Jižní Moravě se budu podstatně víc věnovat tomu YouTube, jo, podstatně víc těm videím, víc úpravám videí a věřte tomu, že vím jak na to, jenom jsem prostě neměl čas se tomu věnovat. No a jakmile tohle všechno udělám, tak uvidíme sami, kam to povede, jestli to vůbec za to bude stát. Každopádně vám všem bez výjimky děkuju, že jste se mnou byli, děkuju, že jste se mnou i nadále a všem potenciálně novým fanouškům se připomínám, že já jsem iVanius. Ještě o mě doufám uslyšíte a brzy na viděnou. Čau!